Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané B2 a nyní se pustíme do čtvrtého cvičení. Tento typ cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, řešení porovnáme a přidáme ještě interaktivní cvičení. Tak, dejte se do práce! Vy máte hotovo. K tomu, abyste to dokázali, tak jste si museli nejdříve ano, přečíst zadání. Takže jestli já chci správně vyřešit toto cvičení, musím si také přečíst zadání. Vybarvy políčko s písmenem B modře, s písmenem P červeně a s písmenem D žlutě. Tak, teďka to pěkně rozlišit. Začínáme s písmenem b. To má takhle bříško modře. Beru si modrou barvu a hledám, kde jsou ta bříška. Tady je bříško b, další b tady, takhle. Tady takhle a ještě Tady mi někdo říká. No, když jsem něco zapomněl, uvidíme. Další. P. To je jako praporek. A na to si vezmu červenou barvu. Takže kde máme P? Tady je praporek, tady je P. Tohle vypadá jako praporek, tady je P. A ještě tady a tady tady, tady, ještě, tady a ještě dole. Dobře, děkuji za nápovědu. P, P. No a tohle je D. To má tady něco dozadu. No a na to si musím vzít žlutou. Tak, tady to jsou samá D. Tady D, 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 D a D. Hele, na obrázku se mi najednou objevil buben. Tak porovnám řešení. No a si myslím, ano, jo, mám to úplně stejně. A co vy? Taky vám z toho takhle vylezl buben. Výborně. A jak vám jde rozlišování B, P, D? Jo, že to zvládáte? No tak uvidíme. Чтета. Б. Д. П. Д. Б. П. П. Д. Б. Б. Д. B, P, D, B, P, D, a to by stačilo. Tak, zvládli jste bez chyby. Hm? Někde se někdo spletl. Tak víte co? Třeba se k tomuhle interaktivnímu cvičení vraťte, dejte si ho pomaleji. A můžete rozdíly mezi b, p a d dále pozorovat a učit se správně rozlišovat tato tři písmena. Držím vám palce.